Dobrý den, zdraví vás Mike ze CGS u čtvrtého Tech Talku, série videí, kde já vám odpovídám na vaše technické dotazy, které vy mi zanecháváte v komentářových sekcích vždycky toho posledního Tech Talku, v tomhle případě třetího. Nicméně, jestlikož jsem ve třetím Tech Talku teprve stihl odpovědět na ty dotazy, které byly v tom prvním díle, tak v tomhletom čtvrtém, jak už jsem avizoval, budu odpovídat na dotazy, které se objevily v druhém Tech Talku a v tom třetím. Takže pojďme se na to podívat. Dotazy opět budu brát od nejstaršího po nejnovější a začneme samozřejmě Tech Talkem číslem 2. Tak, pojďme se na to podívat. Tak, Radek Klinger. To mi připomíná Mesh. tady jasně komentoval, to bych chtěl říct hned tady úvodem. Tohle video dělám v pondělí 19.10.2015 a tyhle ty Tech Talky většinou budu dělat tyhle ty pondělky, takže můžete vždycky očekávat, že v pondělí to budu dělat, takže do pondělka vždycky máte čas na tom předchozím Geek Talku házet ty svoje dotazy. Tady jde o to, že tyhle ty videa vy nemusíte vůbec sledovat tady můj ksicht nebo ani ty texty, které tady pro vás projíždím. Stačí, když tyhle ty videa budete poslouchat, jak už jsem říkal v těch předchozích, já to tady raději zopakuju. Můžete při těch videích hrát třeba nějakou hru, dělat nějakou činnost, při které se ještě dokážete soustředit na ten můj projev tady. Protože všechno, co tady je, já vám můžu popsat slovy. Pokud by nějaké to téma, nějaká ta technická skutečnost byla lepší, kdyby se vám ji prezentoval nějakým grafickým způsobem, že bych vám to ukázal nějaký obrázek, nějaký náčrtek nebo něco, tak vás na to vždycky upozorním a vy si můžete překliknout a podívat. Jinak teda stačí, že budete poslouchat můj hlas, protože já tady všechno budu přečítat nebo prostě nějakým způsobem popisovat. Takže to jenom abyste věděli a právě tady ten člověk na to svým způsobem i dost jakoby o tom vlastně mluvil. Tak. OK. Takže v druhém Tech Talku se řešili právě třeba například i úroveň školství a informatiky v Česku a na Slovensku, takže některé ty komentáři, které kolem toho můžete vidět. Tak, když se podíváme dál, tak tady moc dotazů nebylo, Mike robot. Ne, ale jak už jsem tady odepisoval, podle některých mých přátel jsem minimálně Cylon, takže robot ne. Ale jinak, kdo ví. Potom tady Arcanum ze skupiny 417 RCT z Army 3 právě psal, protože byl docela překvapen tím, co tady lidi komentovali, že měli na základce nebo na střední škole tak špatné vzdělání v informatice, na rozdíl od něj, který ho měl velice, řekněme, kvalitní. Já si myslím, že třeba na nějakých středních odborných školách zaměřených na informatiku nebo prostě na tyhle ty věci, ta výuka pravděpodobně bude o dost lepší než jinde, ale musím říct, že skutečně i já jsem se setkal s tím, že ty hodiny informatiky byly špatný. O čem bych tady chtěl teď říct, čím to je? Jednak osnovy, teda minimálně v českém školství, který jsem já zažil, byly fakt dost špatný. Problémem těch osnov je, že se učí spousta teoretických znalostí, ale málo těch praktických mi přišlo. A to je docela velký problém. Prostě ty žáci nemají nějak důvod se to učit nebo podobně, protože jsou to prostě pro ně většinou nepodstatné, nezajímavé věci. Druhý problém však je ale i v samotných žácích. V naší informatice na gymnáziu to nebylo jinak. Většina žáků, hádej, co tam dělala. Hráli ta potají na počítačích hry, byli na Facebooku, brouzdali na internetu, kam moji kamarádi si tam vydělali buildy do WoWka na postavy. No, tak potom se taky nemůžete divit, že ty vyučující, který přijdou do ty hodiny a prostě ví, že ty lidi na těch počítačích třeba budou dělat i takovýhle bordel, nebudou je úplně poslouchat, vždycky v okamžiku, kdy se k ním otočí zády, že se tam prostě překliknou někam jinam, takže budou mít nějakou motivaci takhle ty žáky učit, takže prostě ty profesoři vyučující ty prezentace prostě si nedělají zajímavé, ten jejich výklad je takový, jaký je, protože prostě nemají motivaci, protože prostě vidí, že ty žáky, i kdyby se snažili, prostě to, co budou říkat, většinou nezajímá. Takže bohužel chyba jak v těch osnovách, které nejsou úplně, řekněme, bych řekl, do dnešní doby prakticky postavené, a na druhou stranu je problém i v těch žácích, že prostě moc nemotivují ty učitele k nějakým těm dobrým výkonům. A bohužel dneska už to není jenom na hodinách informatiky, nutno říct. Nicméně asi tak. Takže například s Arkánem jsem tady vedl diskuzi, pokud si to chcete pročíst, tak se na to podívejte sami, tím já se tady asi nebudu zdržovat. Ale jo, právě psal jsem mu, že díky tomu zjištění třeba, že všichni lidi jako neměli tak jako on dobré hodiny informatiky, tak třeba díky tomu teďka bude mít větší ohledy na počítačové analfabetiky kolem sebe, protože
oni se k těm informacím prostě neměli jak třeba často ani dostat. Ne, že by v těch hodinách nutně nedávali pozor, ale třeba opravdu se tam nevyučovala spousta těch věcí, které třeba tady Arkan považoval jako za, řekněme, dnešní základní znalosti běžných školáků o počítačích, takže bohužel je to tak. Tak, nicméně dotaz, který mě tady v celém druhém Tech Talku zaujal a který tady ještě chvilku pohovořím, je právě od Fojdy Slavíčka. Já jsem v druhém Tech Talku právě řešil rozdíl mezi byty a bity, kilo a keby, mega a meby, předponami jednotek. Hned to, co tady on píše. O tom já tady teď chvilku budu hovořit, tenhle ten Tech Talk bude pravděpodobně delší, protože musím tady probrat, nebo chci tady toho probrat poměrně hodně, ale tím, že snad budete poslouchat můj hlas, tak vás ta délka tohohle videa nebude nějakým způsobem otravovat při vašich jiných činnostech. Takže to, co on tady právě narážel, je to, co ho učili ve škole, se právě ptal, jako jestli to je hloupost. A bohužel částečně ano, částečně ne. Tady právě tím, že jsme v tom druhém Tech Talku už si probrali ty základní fakta, pokud jste se ho na ně nedívali, tak se na ně nejdřív podívejte, protože já tady na to už budu přímo navazovat, aby jsem se nezdržoval znova tím vysvětlováním. Takže k tomu se dostanu, jinak on tu právě tenhle ten dotaz napsal ještě předtím, než dokoukal celé video. Opět doporučuju, klidně, když koukáte na video a napadne vás na něco, na co byste se zeptali a bojíte se, že byste na to potom zapomněli, rozepište si dole ten dotaz, ale než ho odešlete, pusťte si video dál, protože často vy napíšete dotaz a na videu potom v něm je přímo odpověď, což se tady stalo i Fojdovi a on právě potom napsal edit a že teda už to napsal, že právě video nedokoukal do konce a potom už jako, že to teda vlastně chápe, že ten problém je zaběhlý, jo, ale jo, spousta lidí právě to komentuje tak, že jasně, my jsme ten komentář napsali dřív, než jsme dokoukali celé video, protože jsme se báli, že už jsme na to potom zapomněli a tak dále. Takže moje rada, když budete chtít něco napsat, něco okomentovat, napište ten komentář, ale než ho vložíte, než ho odešlete, dokoukávajte se dál na to video. Díky tomu potom na to nezapomenete a pokud tam skutečně ta informace není, tak jenom kliknete odeslat. Pokud tam je, nebudete ze sebe dělat nepozorné diváky, jinak řečeno. Tak a teďka tady k tomu podstatnému problému. Pokud bych měl tady brát skutečně jednotky fyzikální, matematické, podle mezinárodního standardu jednotek SI, ze kterých právě se odvozují matematické a fyzikální veličiny a jednotky, tak tahle ta věc, co tady opravdu píše, je špatně. Nicméně já třeba osobně jsem se tuhle tu blbost na gymnáziu učil taky. Ona to není tak úplně blbost. Třeba když za tímhle tím zajdete s nějakým svým učiteli nebo učitelce na základní nebo střední škole, tak vám třeba řekne, že já vám tady lžu a naopak oni to učí správně. Tady právě já se pokusím dostat tomu, jak se říká, jádru pudla. Kde je ten problém? Tak, nejdřív tady vám právě ukážu obrázek, takže teď můžete zbystřit zase nějaké to grafické znázornění, tady asi bude lepší, než kdybych vám to jenom popisoval, protože všichni si to asi úplně nedokážou představit. Tak. Tady hele, vám ukazuju teďka v jednoduchosti obrázek, dávám to přes ten screen, ale jako jednoduchá forma, ale funkční, řekl bych. Tady můžeme vidět právě předpony, jak ty nižší, které jdou řekněme do 10 na minus něco, tak ty vyšší. Ten levej sloupeček nás teda nezajímá, nás zajímá teďka ten pravej. Takže máme tam první předponu, neboli prefix deka, zkrátka DA. Deka. Známe například, když si jdete kupovat šunku, jdete si koupit 40 deka šunky nebo něco takového. Deka je prostě 10, takže jedno deka šunky je 10 gramů šunky, řekněme. Takhle to funguje, že jo. Potom máme hekto. Hektolitr například známe. Víme, že hektolitr má 100 litrů. Takže opět je jasné, 10 na druhou je 100, takže hekto je přípona pro 100. Potom známe kilometry. A tady právě nacházíme ten první problém. Kilo. Kilometr, víme, že kilometr má 1000 metrů, takže předpona kilo je 1000. Ne 1024, ale 1000. Normálně základních jednotek, jak známe. Takže 10 na třetí je kilo. Známe kilometry, kilogramy, prostě máme to 1000. Ale my víme, že kilogramy se píšou malé kg. Víme, že kilometry se píšou malé km. To k je malé. Malé písmenko K je značka kilo. Proč tady vidíme, že jedno kilo za A? Proč je tam velké K? To si za chvíli ukážeme, proč je tam velké K, protože je to zjednodušení ajťáků, které jsem nikdy nezjistil, že by skutečně bylo jakoby stanovené, že to tak má být. Já si právě myslím, že celý tenhle ten mýtus a omily na internetu vznikly tím, že pár ajťáků si to graficky
zjednodušilo a internet si to zjednodušil a kvůli tomu dneska lidé nedokážou převádět správně tyhle ty počítačové jednotky, se kterými se setkáváme denně. A právě na informatikách vás to potom učí blbě, nebo vás to učí z učebnic, kde je to právě už napsáno nesprávně a tenhle ta blbost se šíří dál a potom právě vám nebudou věci vycházet, když si je budete náhodou počítat. Jakože se vám to může stát. Vejde se mi na hard disk ještě tenhle ten gigovej film nebo ne? Vejde se mi na flashku tenhle ten několika megovej soubor nebo ne? Když si to budete počítat, jasně, vy to tam přetáhnete a buď vám to napíše, že se to tam nevejde, nebo že se vám to tam vejde. OK, ale třeba když tam budete přetahovat víc souborů, vy tam budete chtít dát celou složku o několika desítkách souborů, tak ono se vám tam začne kopírovat, ale jakmile dojde místo, tak se vám tam třeba třetina nedá. A vy teďka co, vy to tam chcete mít celý, no tak budete muset něco předtím smazat, abyste se vám tam vešla ta složka celá. Takže pokud si to chcete jednoduše spočítat, protože kalkulačku máte dneska úplně na všem a není to žádný problém, tak právě kvůli tomu neznalosti těch jednotek a těch velkých malých písmenek a to značení vám to často prostě nevyjde. Takže čem je problém? Velké K neexistuje, žádná jednotka se neznačí velké K, nebo jako předjedné jednotka, předpona, abych byl přesnej. Skutečně neexistuje, ale teďka vám tu ukážu jiný obrázek. Tak, tady vidíme, že podle tohodle značení skutečně kilobajty se značí velké KB. Ale, jak jsme si řekli, to K by tady mělo být malé. Tady by mělo být malé K, ale opět, když se vrátíme k tomuhle obrázku, tak tady vás asi napadne ten důvod, proč si to ajťáci zjednodušili, jenže ty pravděpodobně věděli, o čem mluví a co si zjednodušujou, na rozdíl od ostatních lidí na internetu. Vidíme, že všechno po kilo je malé písmeno, ale od mega, giga, tera, peta, exa, zeta, jota, to už jsou všechno velké symboly, zkratky. Takže od mega víš, už je to skutečně velké, vždycky to zkratka té předpony. No a tady je právě ten problém. Ajťáci místo toho, aby napsali tady malé K a velké B a tady už to dál psali velkým, tak si řekli, ale kašlem na to, všude to budeme psát velký, napíšeme i to K velký, protože takhle to přece jenom vypadá líp. No jo, jenže jsme přesně u toho. Jako je to v životě dneska ze vším možným, spousta lidí si stěžuje, že dneska život a vůbec svět je složitější, než byl před lety, a proto dneska jsou ty stresy a ty nemoci a uspěchaný životní styl a podobně. Jasně, já s tím se rozhodně souhlasím, ale na druhou stranu razím takové heslo. On svět je ve své podstatě velice jednoduchý, jak funguje. Opravdu jednoduchý. Selským rozumem si člověk víceméně dokáže vysvětlit všechno, co se ve světě děje. Ale proč je to ve výsledku tak všechno komplikovaný a složitý je, protože svět je jednoduchý, ale lidé mají tendenci všechno zbytečně komplikovat. I svojí leností. Lidská lenost bych řekl, že je i tady tahle ta tabulka. Prostě jsme si řekli, takhle to vypadá líp, všude napíšeme tam i velké K. Takže OK, řekněme si to, co tady on píše, tak OK. Je to zjednodušení, ale matematicko-fyzikálně velké K je špatně, mělo by tam mít malé. Takže to jenom, abyste pochopili tady ten rozdíl. A právě mohlo by to být jednoduchý, mohli bychom mít jednotné značení, mohli bychom mít jednotná pravidla, ale ne, lidé si to chtějí zkomplikovat, tak si vymyslí další pravidla, další takovéhle vsuvky a hned se to komplikuje a lidé v tom mají bordel, si to chtějí potom naučit, protože je to složitější, než by sakra mělo být. No, a proto já vám to teďka tady musím vysvětlovat a mírně se u toho rozčilovat. Takže nicméně, to co tady napsané je nicméně blábol. Jeden kb, jeden kilobyte. Víme, že kilo je opět tisíc, ať už to napíšete s malým správně nebo s velkým špatně, kilo je tisíc. Kilobyte by měl být tisíc bajtů, ne 1024, to je binární hodnota. Kdyby to mělo být 1024, tak by tady mezi káčkem a bčkem muselo být ještě připsáno měkké i, aby to byly ty naše kilobity, nebo kilo, teda kibibity. Já už taky přeříkávám. Tady to vidíme. Tady vidíme ty binární jednotky, to znamená 2 na 10, 2 na 20, 2 na 30. Jo, tady potom, jak to jde vlastně nahoru. Kibibity se opravdu značí velké K, ale musí tam být i to měkké I. A potom je to 1024, jak ho tady učili to ve škole, jak to učili ve škole mě. 1 megabyte by měl být 1000 kilobajtů. Ne 1024. Opět, ten převod je, to by tady muselo být
Opět, když se podívám do té krásné tabulky MI, muselo by tam mít MIB. MIB, aby to bylo správně. Opět, zjednodušení, vynecháme. Vynecháme předponu, označíme ji špatně, oni si to lidi nějak přeberou. Nicméně, tady si můžete všimnout, nebo já jsem tady někde měl snad i obrázek, teďka ho tu nemám, bohužel asi ho nedohledám, jaký obrovský rozdíl je už třeba v megabajtech. Mebibitech. Tady vidíme, že mebibit už je 1,048,576 buď bajtů nebo bitů, podle toho, jestli by tam bylo velké B nebo malé B. Když řekněme bajtů, tak řekněme, že budeme teda brát s ním velkým Bčkem. Kdyby to bylo skutečně megabajt, tak by to bylo skutečně jenom 1 milion. A tady už vidíte, že se nám najednou to číslo rozchází o 48,576. To už je sakra velký rozdíl. Jelikož se často zaměňují právě i gigabajty s megabajty, jak můžeme vidět tady dál. Opět, aby tohle ten převod byl správný, tak by tady muselo být napsáno GIB. Takže tady vidíme, že už se rozdíl mezi 1 miliardou bajtů a jedním gigabitem liší o 73,741,824 bajtů, což je obrovský zase obrovská nepřesnost, pokud ty jednotky nepoužíváte a nepřevádíte správně. Zde právě potom lidé dělali chyby. Takže skutečně to, co se učí ve škole, vám teďka může přijít, že je blábol, a teďka věřím, že někteří z vás by kvůli tomu šli za svými učiteli a ptali by se jich, proč vás to tak blbě učej. Existuje tady pro tohleto jeden důvod, proč se to ve školách takhle učí. První, co mi napadá, že je to jednodušší, a druhá věc, proč je to v těch učebnicích psáno takhle, je, zase jsem se tím setkal, a zase je to zjednodušení, ale je to jenom zjednodušení, není to žádný fakt, který by byl někde normalizovaný, teda aspoň co vím, nikde jsem se o tom nikdy nedozvěděl, a to jsem se o tom bavil s několika experty, že pokud se bavíme o jednotkách bitech, tedy o malém B, tak malé Bčko se docela často uvádí právě ve správných jednotkách, jako jsou kilo, mega, giga. Tam skutečně se to píše, jak by mělo. Ale pokud se bavíme o bajtech, tak tam se většinou automaticky mluví o binární jejich hodnotě, což ono dává smysl, pokud potom víc tomu rozumíte, jak se ten kód zapisuje a tak dále. Jak se zapisuje do paměti věci, jak se alokuje paměť a tak dále. Tohle to rozhodně dává smysl. Na druhou stranu, pokud se právě mluví jakoby v bajtech s velkým B, tak se prostě bere, že se používají ty klasické přípony, kilo, mega, giga, jaký známe, ale automaticky se tím myslí právě ty binární jejich hodnoty, takže kiby, meby, giby a tak dále. Takže tohle to je zase právě to zjednodušení značení. Jinými slovy, to, co vás učí ve škole, je dobře, pokud víte, že se to takhle zjednodušuje u bajtů s těma hodnotama, že se sice píšou jiné jednotky, ale myslí se tam tím ty binární. OK, to je ono, to je celý ten problém. Nepřijde mi, že by byla taková komplikace tohle to všechno omáčku vypustit a napsat sám sakra tu jednotku o to jedno písmenku delší a všechno by bylo jednoduchý, pochopitelný a jasný. Ne, všichni se radši rozhodli, nebo aktuálně se to učí takhle a pokračuje se tady v tomhletom zbytečném zkomplikování tady standardního značení. Takže tohle to jsem teďka snad vám vysvětlil, proč vás to ve škole tak učej. Oni mají pravdu, protože to učí podle učebnic, kde se to prostě takhle uvádí. Ale můj problém s tím je ten, že kdyby se ty jednotky psaly dobře, tak vůbec vám to teďka celou tuhle tu dobu nemusím vysvětlovat, tenhle ten problém, proč vzniknul a proč se to značí takhle nepochopitelně. Tak, nicméně tohle to je k druhému techtolku již naprosto vše. Pojďme se podívat na dotazy v tom třetí. Ve třetím techtolku já jsem řešil minimální požadavky her, kurvítka a PC mechaniky, takže na to se tady některé taky dotazy objevily. Pojďme se na ně podívat. Opět od nejstaršího po nejnovější. Tak. Tady je právě jeden člověk přispíval, že má už notebook, má ho poměrně dlouho a nerozbil se mu. Tady právě narážka na to moje video, kde jsem říkal, že ta moderní elektronika se poměrně rychle může kazit a rozbíjet. Skutečně, asi všichni mi dáte za pravdu, že, no vy, co jste trošku starší a už něco pamatujete, víte, že auta se dříve nekazila tak hodně jako dneska. Myčky, pračky, ledničky, já nevím, žehličky,
vlastně vydrželi o mnoho, nebo i jenom o pár, ale prostě přece jenom vydrželi déle let funkční bez nějakých závad než ty dnešní výrobky. O tom jsem právě minul v tom minulém Tech Talku, kde jsem právě říkal, že dneska je elektronika víceméně všechno dělána jako spotřební, tudíž se prostě dělá tak, aby vám fungovala po dobu záruky a pár let ještě potom, ale potom vám přestane fungovat. Ty díly v těch zařízeních jsou prostě dělány tak, nebo prostě nejsou dělány dostatečně kvalitně, aby vám ten výrobek vydržel 10-20 let fungovat. Prostě nejsou. Ale zase díky tomu ty výrobky jsou dneska levnější. Opravdu, když to vezmete jako v průměru, jsou podstatně levnější, než byly před lety. Jo? Všechny, a i to ta bílá elektronika, všechno je to dneska o poznání levnější, než to bylo před lety. Opravdu, když si započítáte inflaci, zjistíte si prostě příjmy před lety a tak dále, skutečně elektronika dneska je levnější. Právě i díky tomu, ale že zase vydrží kratší dobu, takže je levnější, ale zase musíte ji kupovat častěji, takže ve výsledku jsme na tom nějak tak podobně. Problém je tady ekologický, protože ty naše rozbitá zařízení někam musíme vyhazovat. Zase tolik se to netřídí, jak by mohlo, a to třídění je poměrně komplikovaný, takže tady je spíš ten ekologický problém, řekněme. Tak, nicméně pojďme na další dotazy. Tadyhle Patrik Š. Ano, to byl velice dobrý dotaz, částečně spojený zase s ohledně mých videí o bateriích. A on se ptal, dobrý den, vadí něčemu permanentně připojený notebook ke zdroji? Když na něm hraju hry, tak dlouho a nevydrží a stále ho připojovat, odpojovat může být poněkud otravné. Tak, pokud máte někde doma počítač jako notebook, tady bych chtěl podotknout PC. Spousta lidí si myslí, že PC je stolní počítač. Vyvedu vás z omylu, PC znamená personal computer. Takže PC je jak stolní počítač, tak notebook. Prostě PC je označení pro cokoliv, je vaše vlastní prostě zařízení, váš vlastní počítač je PC. Takže když mluvím o PC, týká se to jak stolních počítačů, tak notebooků. Ale tady budeme mluvit o notebookách s baterkama. Takže tady on dal velice dobrý dotaz, jak teda nějak jakoby, jestli nějak opravdu poškozuje notebook, když je neustále připojený k síti. Například pokud doma máte počítač jenom notebook, nemáte žádný stolní a ten notebook doma prostě máte, nikam s ním nechodíte, máte ho prostě rok, vám leží na stole a furt je připojený k síti, asi jak většina z vás má, tak jestli to nějak ho poškozuje. Dobrá otázka, pravdou je, ano, poškozuje notebook neustále připojený k síti. Já jsem tady už jenom popojedu dál, pro ty z vás, co na to přece jenom koukají, abyste si to tady mohli přečíst, když si to neotevřete vy sami třeba, což můžete. Já jsem tady právě odepisoval, že většina notebooků proto, aby jel na plný herní výkon, musí být dokonce připojená k síti, protože ty baterie nejsou schopny dodat tolik právě třeba proudu, aby ty komponenty jakoby jeli na plný chod, protože při plném chodu mají nějakou spotřebu, které ty baterky třeba nejsou schopny dlouhodobě pokryt. Takže proto třeba notebooky často se tím setkáváte, že když je připojíte do sítě, najednou vám vzrostou FPSka, protože prostě jede na vyšší výkon, protože ta síť ho zásobuje dostatečným bočnostním proudu, aby ty komponenty jeli na full, co zvládnou. Takže ano, pokud hrajete, nejlepší je mít notebook připojený k síti, ale pokud ho máte dlouhodobě připojený k síti a nevybije se vám, prostě baterka tam je pořád na 100 nabitá, tak jí to nedělá dobře. Hned v tom prvním videu o bateriích, jak jsem mluvil o různých typech článků, o různých technologiích bateriových článků, jsem právě říkal, že litiovým bateriím nedělá dobře, pokud jsou dlouhodobě nabitý na 100%. Ta chemická reakce, která v nich probíhá, pokud jsou dlouhodobě nabité na 100%, vlastně způsobuje, že ty baterky degenerujou a sami sebe ničí. Tím, že tam prostě je té energie nakumulováno tolik, tak vlastně ta baterie rozžírá sama sebe, řekněme. Nebo akumulátor, máme-li zase mluvit přesněji. No a jak z toho ven? Rozhodně není asi dobrý prostě vždycky ten notebook vypojit z proudu, zase po hodině ho připojit a takhle pořád dokola, to by nikdo nechtěl, to by otravovalo. Na tohle to existují programy přímo buď od výrobců k tomu notebooku, anebo externí, které si můžete sehnat. U nich potom, pokud je ta aplikace kompatibilní s tím vaším notebookem, což taky nemusí, pozor, to někdy musíte chvíli hledat, tak v těch aplikacích potom jde například nastavit, po jaký strop se má baterka nabíjet. A tohle to je přesně pro vás, co vás zajímá, pokud ten notebook třeba dlouhodobě vám leží někde na stole a nechodíte s ním nikam, nepoužíváte tu baterii. Nejlepší pro litiové baterie, jak už jsem říkal v tom prvním videu o akumulátorech a bateriích, je, pokud je nabitá přibližně na 60%. Pokud je litiová baterie nabitá na 60%, tak z dlouhodobého hlediska je to pro ní nejlepší,
a ona v tomhletom stavu sebe sama co nejméně poškozuje. Takže tohle to se netýká nicméně jenom notebooků, to se týká i vašich smartphonů, tabletů, notebooků, potom pokud máte právě třeba i videokamery, foťáky s litiovými bateriemi, tak i těch se to týká. Pokud prostě víte, že nějakou svoji kameru nebo jiné zařízení prostě dlouho nebudete používat, tak je nejlepší v něm tu baterii dobít na 60%, potom nabíjení ukončit a baterii zařízení vyndat, pokud je to možné, protože jinak dochází k samovybíjení, pokud ta baterka je připojená k vypnutému zařízení, prostě je tam kontakt a nějaký malinkatej proud z té baterky teče. Takže u zařízení, ze kterých baterku můžete výmout a víte, že ji nějakou dobu nebudete potřebovat, tak ji nabijte na 60 a dejte si ji někde stranou na měsíc, na dva, na půl roku. U litiových baterií to není problém, protože mají velice slabé samovybíjení, pokud nejsou k ničemu připojené. Pokud nicméně to zařízení, nebo z toho zařízení ta baterka nejde výmout, je tam napevno, tak raději to zařízení nabijte na 70%, protože přece jenom tam už dojde k nějakému tomu samovybíjení. A pro litiovou baterku zase ona by neměla klesnout pod 50%, potom už zase poškozuje tím, že už je trošku podvybit. Tá, malinko. Takže tam doporučuji na těch 70% a máte třeba i na půl roku stále ten limit těch 10%, že třeba za půl roku by ta kapacita ty baterky samovybíjením spadla na těch 60, ale stále by to bylo OK. Takže asi takto. No a potom, když třeba budete vědět, že už to zařízení s tou baterií budete potřebovat, ať už notebook, tablet nebo cokoliv jiného, no tak co uděláte? To zařízení vezmete, dáte do něj baterii, pokud jste ji vyndali, dobijete zařízení na 100% a hurá, můžete ho používat. Potom, až se budete vědět, že ho dlouhodobě používat nebudete, jakoby tu baterii myšleno, tak zase ji třeba necháte vybít na 60, nebo pokud vám klesne třeba na 30, tak ji dobijete na těch 60 a zase to necháte vypnutý, vyndaný někde ladem, odpočívat. Tím baterce dáte co nejlepší životnost. Tady v případě toho notebooku jsem mu právě napsal, že jelikož mu pořád pravděpodobně tu baterku z toho notebooku nebude vyndávat, ale má ten notebook stále připojený k síti a má ho pravděpodobně někde doma dlouhodobě v té síti připojený, tak je nejlepší, aby si právě sehnal nějakou tu externí aplikaci a v ní nastavil, aby ten notebook se maximálně nabíjel na 60% a ne více. Díky tomu on svůj notebook bude moct mít pořád v síti s zapojenou baterkou a baterka nikdy nebude nabitá na více jak 60%, tudíž její životnost bude navýšena. Takže tohle to jsme tady řešili, já jsem to tady dlouho sáhle popsal, on mi tady poděkoval, že se po něčem takovém podívá a nakonec psal, že teda skutečně takový program našel, dokonce přímo od výrobce a nastavil si to a je spokojený. Takže dosáhli jsme toho požadovaného výsledku. Tak, potom tady Petr Veverka psal, že má notebook, ten a ten, napsal model. Důležitá věc, pokud mi budete psát nějaký počítač, svůj stolní, napište konfiguraci. Pokud budete mluvit o svém notebooku, tak mi napište model toho notebooku a jeho specifikaci. Ten model je pro mě často mnohem důležitější informace, než třeba ty specifikace, které si na základě toho modelu můžu dohledat. Jo, takže pokud mi budete psát nějaký dotaz ohledně notebooku, napište jeho modelové označení, neměl by to být problém dohledat. Většinou, když ho otočíte z druhé strany, tak je to na ně napsaný. Jo, takže není problém skutečně dohledat modelový název daného zařízení. Tak, a ono tady skutečně napsal dobře, psal, že tam má jenom 2 GB RAM a chce nainstalovat FS15. Se přiznám, to asi nějaká hra, ale teď nevím jaká, pravděpodobně buď nějaká závodní nebo sportovní podle toho čísla, ale nevím. Prostě chce nainstalovat nějakou hru a nebo jiné novější hry a píše mu to, že má zastaralé grafické ovladače. Píše, že má nejnovější, na Windows 7 mu to všechno bez problémů fungovalo. A na Windows 10 pravděpodobně, to tady nenapsal, ale pravděpodobně z toho si teda vyvozuji, že upgradeoval na Windows 10, mu ty hry nejdou. Tak, tady jde možná o to, že ten jeho notebook není kompatibilní buď softwarově nebo hardwarově s Windows 10, to je první věc, co si je třeba nutný ověřit, protože takovej ten automatický detektor Windowsu nutně vám to nemusí skutečně zdetekovat dobře, to je první věc. Takže, takhle, buď v tom notebooku nemá správné ovladače pro Windows 10, nebo pro ten notebook neexistují ovladače pro Windows 10, což bude větší problém, pokud si je tam dal. A možná je to problém ten, že ty hry, které tam instaluje, ještě nemají podporu Windows 10. Nebo minimálně podporu Windows 10 na té konfiguraci toho notebooku, na kterým to chce pustit. Ano, těch možností je hodně, elektronika a počítače jsou komplikované. Takže někdy vám prostě nemůžu dát jednoduchou odpověď na váš dotaz, protože
je moc proměnných, moc neznámých a moc možností. Tak, co tady nicméně můžu poradit? Už to, co jsem radil několikrát, ať zkusí ty svoje grafické ovladače z těch Windowsů úplně odinstalovat, takže přes ovládací panely odebrat grafické ovladače, restartovat ten notebook, manuálně smazat všechno, co po těch grafických ovladačích v počítači zbylo, stáhnout a nainstalovat poslední grafické ovladače pro jeho notebook, pro jeho grafickou kartu v notebooku, pro Windows 10. Pokud mu to stále nebude fungovat, zopakovat postup, grafické ovladače opět odinstalovat, restartovat, manuálně promázat a zkusit stáhnout nějakou starší verzi. Pokud ani to nepomůže, tak jak jsem říkal, buď jeho notebook není kompatibilní s Windowsema 10, nebo ty hry nejsou kompatibilní s Windows 10, anebo ty hry nejsou kompatibilní s hardwarem běžící na ovladačích pod Windowsem 10. Tak to je. Tak, co dál? Tak. Marian Rybčanský píše, chtěl by si pořídit nový počítač, ještě píše, že neví jaký a plánuje si koupit ty klávesnici. Vyplatí se koupit mechanickou nebo ušetřit 2000 na grafiku? Tak, ano, mechanické klávesnice jsou trošku dražší, docela dost dražší. Tak, já jsem se ho tady hned zeptal, protože jsem mi neposkytl dostatek odpovědí, abych mu mohl pořádně odpovědět, tak jsem se ho zeptal, že záleží na tom, jaký počítač staví. Pokud staví nějaký počítač třeba za 15-20 tisíc, tak na ně takovém počítači mu třeba ještě některé hry pojdou na nižší FPS. Takže je vám na nic mechanická klávesnice v okamžiku, kdy se vám budou sekat hry. Pokud máte málo FPS, mechanická klávesnice za 5 tisíc nebo myš za 5 tisíc vám je k ničemu, když se vám to bude kousat. Takže v tom případě je rozhodně lepší ty peníze investovat do toho výkonnějšího hardwaru. Takže jsem mu právě napsal, ať mi napíše teda jaký počítač staví a podle toho teda mu budu schopen teda poradit, jestli v jeho případě se vyplatí ušetřit peníze na grafiku lepší anebo ne. A zároveň jsem mu ale napsal, ať mi napíše, jaké hry na tom chce hrát. Protože mechanickou klávesnici zase neopotřebí každý. Jsou hry, kde vám mechanická klávesnice bude úplně k ničemu a jsou potom hry, kde skutečně ji můžete využít. A on mi odpověděl na půlku toho mého dotazu, on mi sice napsal, teda jaký ten počítač plánuje, s jakýma komponentama, ale neodpověděl mi na tu moji druhou část mého dotazu, jaké hry chce hrát. Takže z toho, co on tady uvedl, musím říct, že ten počítač je slušnej, teda kdyby nekupoval mechanickou klávesnici, tak místo R9 390 si koupí R9 390X, už mu asi vyjde rozpočet. No, ale pořád mi nenapsal ty hry. Prostě pokud nebude hrát hry jako Dota 2, League of Legends, StarCraft 2, Counter-Strike Global Offensive nebo jiný, to jsou hry, kde řekněme opravdu opotřebíte mechanické klávesnice. Pokud jste nějaký progamer, tak skutečně třeba tam už u těch progamerů, oni mají tak vysoký skill, že už jakoby je omezujou ty nepřesné periférie, takže tam, když oni dostanou něco tak přesného, jako je mechanická klávesnice nebo pořádná herní myš, tak se ten jejich skill ještě může zvýšit, protože oni to opravdu hrajou hodiny denně, aby v té své hře byli prostě nejlepší a mohli se tím živit. Ale pro nějaké běžné hráče jako mechanický klávesnice, pokud to opravdu nechcete hrát nějak hardcore, jsou vám víceméně k ničemu, protože to byste opravdu té hry museli strávit 12 hodin denně a trénovat jí a potom byste se dostali do takové úrovně, že by vám ta mechanika skutečně dala nějakou výhodu oproti ostatním. Ale jelikož on mi tady skutečně nenapsal, a když jsem se ho speciálně zeptal, jaké hry na tom chce hrát, tak teď to slyšel. Pokud na tom chce hrát některé z těchto jmenovaných pro gamerských her, ať si klidně koupí mechaniku, R390 mu na to bude stačit. Pokud však nehraje takovéto hardcore hry, raději ať zainvestuje do výkonnější grafiky a má lepší FPSka ve hrách i třeba do budoucna. Tolik k mé odpovědi. Pojďme se podívat dál. Tak, Cornell psal k těm šroubkům, jasně to bylo zase, jak jsem vlastně popisoval to, že výrobci taky k tomu, kromě toho, že zařízení dávají různé plomby, které musíte odstranit, než si zařízení můžete rozebrat, tak často právě do zařízení dávají i tak nekvalitní šroubky, že když se snažíte odmontovat, tak se poškodí natolik, že potom, kdybyste dali to zařízení do servisu reklamovat, tak v servisu poznají, že jste se v tom hrabali, protože ty šroubky budou poškozené, takže tady na to Cornell právě psal své zkušenosti, že opravdu ty šroubky jsou často hodně nekvalitní a jsou dělány tak schválně, protože právě podle toho v servisu poznají, že jste se v tom hrabali. Velice jednoduše.
Tak. Potom tady někdo psal, že má... že má starý notebook a že se mu... Jasně, on tady nejdřív napsal, co jde, potom tady v dalším psal, že... Vlastně ten samotný dotaz. Že bych chtěl vědět, jestli ten jeho notebook, Lenovo B590, vyšel nějak upgradeovat, aby si zvýšil FPS, neboli prostě herní výkon. Hledač min, jasně. Vojtěch Kadlec mu tady už odpovídal, že notebooky jdou jen těžko upgradeovat, to je fakt. Když to řeknu ve zkratce. Budu to brát z pohledu normálního běžného uživatele. Notebooky nejdou upgradeovat, nejde tam upgradeovat procesor, nejde tam upgradeovat grafika. Neříkám, že to je nemožný, ale je to sakra složitý a vzniká s tím spousta ostatních dalších problémů, je to prostě pro nějaký hračišky profesionály, co ví přesně, co tam dělají a v tom notebooku se vyznají jako ve svých, já nevím, čem, něčem. Jak se říká, jako ve svých botách, no. Takže ale pro vás běžné uživatelé stačí říct, notebooky nejdou upgradeovat. Co v nich nicméně vyměnit jde a rozšířit jde? Jde v nich rozšířit operační paměť. Můžete tam měnit, docela lehko jde vyměnit operační paměť, můžete třeba ji rozšířit na větší kapacitu, ale pozor, musíte se podívat ten notebook, jakou maximální kapacitu gigabajtů RAM splňuje, protože vám na ní, když si do notebooku koupíte 16 GB RAM, když on ten notebook zvládne adresovat jenom 8, na to pozor. Potom taky si důležitý sledovat třeba, kolik slotů na ty RAMky ten notebook má a kolik z nich už je zabraných tou aktuální operační pamětí. Takže tohle to je věc, která rozšířit jde, jenže operační paměť, pokud ji nemáte opravdu extra málo, nebo pokud nemáte notebook s nebo integrovanou grafickou kartou, která nemá vlastní grafickou paměť, tak tam vám ta nějaké rozšíření ramky moc nepomůže s výkonem. U těch integrovaných grafik, které nemají vlastní grafickou paměť, tam by mi to mohlo pomoct, ale to by byla na další diskuzi a tohle to si třeba vezmu jako nějaký téma do dalšího tech talku, kde nebudu tolik odpovídat na dotazy. Takže ano, mám připravené nějaká svá vlastní témata, která bych probíral, kdyby tady dotazů nebyl dostatek. Takže bohužel ho zklamu, notebook a neupgradeuje. Jinak, co ještě v notebooku jde měnit, abych to doplnil, mechaniky jdou vyměňovat, ty někdy jdou třeba nahradit i dalším harddiskem, ale pozor, ne každá mechanika jde dát do každého notebooku, oni tam jsou někdy jakové různé roztečené ty šroubky, specifické rozměry a tak dále, takže na to pozor. A co další, co jde v notebookách měnit, jsou disky. Disky, SSD disky, tohle to je docela jedna z těch věcí, která ještě v tom notebooku přístupná a to je toť vše, prosím, jo. Takže notebooky upgradeovat moc nejdou, nebo spíš vůbec nejdou. Maximálně rozšíření tý, řekněme, operační paměti je tak asi ten nejobvyklejší zákrok, nebo výměna disku v něm ještě je docela možná. Nebo výměna za SSD disk nebo něco takového. Takže jak si zvýšit výkon notebooku? První krok. Nemít nainstalovaných v počítači víc věcí, než je třeba. Čím méně máte v počítači nainstalovaných věcí a hlavně co se týká toho, čím méně programů vám běží ve Windowsech na pozadí, tím větší budete mít FPS ve hrách, protože výkon počítače jde pouze víc, nebo jde na tu hru a nemusí se zpomalovat těma procesama, který běží na pozadí. První věc. Druhá věc, jak zvýšit FPS, je taktování. Tady pozor, notebooky u notebooku jdou poměrně často taktovat grafické karty, ale tady pozor. Při taktování se zvyšuje spotřeba a zároveň se zvyšuje množství vyzařovaného tepla. Tudíž, ty notebooky jsou dimenzovány svým chlazením a často to chlazení je i poddimenzováno tak, aby se uchladily na ty základní takty. Pokud tu grafiku přetaktujete, musíte si hodně dávat pozor, aby se vám notebook nepřehrál, protože to chlazení to prostě nemusí zvládat. Jednoduchá poučka platí je, že u grafických čipů by teplota neměla jít přes 85 stupňů Celsia. Někteří vám řeknou, to už je moc, neměla být možná přes 70, ale to u většiny notebooků prostě nedosáhnete, pokud nemají fakt velký chladič, třeba nejsou to 17 palcáky velký těžký notebooky. Takže nikdy neběžte přes 85 stupňů Celsia, při vyšších teplotách už se prostě začíná pomaličku poškozovat ten čip v rámci těch teplot, takže na tohle to pozor. Takže říkám, přetaktovat grafickou kartu, na některých notebookách to jde, na některých bohužel ne. Takže to je jediná moje rada, potom pozor ale na spotřebu a na hlídání si teplot. Tak, jdeme dál. Tady by jenom psal Radek Klinger zase, že jasně, to psal ohledně toho, že si měl tu teplovodivou pastu mezi chladičem a grafickou kartou, grafickým čipem, že to dopadlo zdárně, takže tady k tomu jenom komentoval dál, to jsme probírali v dalších geek talkách.
Tak, co tu máme dálej? Zeppelin.cz psal... Jasně, tomuhle někteří lidé nemuseli úplně rozumět, na co se mě tady ptal. To je už na co jsem možná někde to nakous v předchozích videích, je to docela možné. Komponenty v počítači musíte mít v rovnováze. Já si myslím, že i někde dál tady je potom dotaz, kde se mě právě někdo ptal, že by chtěl upgradeovat svůj starý počítač a co by v něm měl vyměnit. A já jsem ho bohužel zklamal a řekl jsem mu, hele sorry, do toho počítače se nevyplatí koupit nic novýho, jsou to vyhozený peníze, šetří úplně na novej. Tady tohle ten dotaz má něco podobného. Tady se mě ten člověk velice inteligentně ptá, jinak koukám, Zeppelin.cz má vlog, má avatara Battlestar Galactiky. OK, doufám, že ti nevadí, že ti radí Cylon, ale... No jako nás, kdo jiný by ti měl radit, že? OK, takže rozdíl ve výkonu GPU a CPU právě. Komponenty v počítači musí být v rovnováze. Je vám na nic, že máte grafickou kartu za 20 000, když v tom počítači máte procesor za 3. Okamžiku, kdy grafika je výkonná, tak bude brzděna tím nemálo výkonným procesorem. V počítači je všechno propojeno, všechny data víceméně chodí přes všechno a musí se nějakým způsobem zpracovat. Samozřejmě, máme hry, které jsou náročnější víc na grafiku, na grafickou kartu, než na procesor. Určitě, ale ve výsledku je vždycky důležité ten počítač mít v rovnováze, abyste byli tak nějak ready, řekněme, pro hraní jakýchkoliv her nebo pro jakýkoliv situace. Takže, on se mě tady právě velice dobře ptá, právě uvádí tu komponenty, které v počítači má. Já jsem se jenom ptal, jestli jsem to dobře pochopil, že to grafiku, co tady napsal, tu si právě chci pořídit, a on psal, že ano, že předchozí jeho grafika byla Intel GMA 3100. Takže to, co tady on uvedl, je právě grafika GeForce 750 od MSIčka a právě ptá se mě, jestli vzhledem k těm jeho zbylým komponentu je to dobrá volba, a já jsem mu řekl OK, ano, je to dobrá volba, kdyby si spořídil výkonnější grafickou kartu, tak už by ti byla k ničemu, protože ty tvé zbylé staré komponenty jsou tak nevýkonné, že by každou lepší grafickou kartu už brzdili a tudíž by se nevyužil ten její plný potenciál. Takže o to jde. Tak, OK, jdeme dál. Tak, kdo se tady... Johnny Stage. Tak, tady řešili jsme Avermedy, tak Johnny Stage tady by chtěl točit nějaká videa, ale právě psal, že nemá úplně nejvýkonnější počítač, což je vlastně ten velký problém. Dost lidí by chtělo natáčet videa, ale nemají na to dost výkonný počítač, protože v okamžiku, kdy začnete v počítači nahrávat svoji obrazovku nebo hry přes Fraps nebo DxStory nebo podobný software, tak vám to brutálně snižuje ještě víc FPSK výkon, protože, řekněme, nahrávat obraz v reálném čase je docela náročné na výkon. Takže, jak řešit u počítačů, u kterých byste hru pustili, tak nějak nějaké slušné FPSK, ale s nahráváním už ne? Kocor chce propustit. Tak, já budu mluvit dál za chvilku. To zpátky. To bude. Bej. Tak. Kocor si vždycky vybere správnou chvíli. Tak, jsem zpátky. Hej. Takže, tenhle ten problém s výkonem zařízení se řeší tak, že si právě pořídíte nějakou externí nahrávací kartu. Například já mám zkušenosti s Avermedy. To je vlastně zařízení, které buď se připojí přímo do počítače, anebo dneska řekl bych, že je mnohem lepší řešení externí přímo jakoby zařízení, krabička, kterou připojíte do sítě, k elektřině a potom propojíte vlastně HDMI kabelem počítač, takže z grafické karty vedete kabel do té Avermedy, do té krabičky, a z Avermedy potom vedete HDMI kabel do monitoru. Co vlastně vzniká? Obraz, který se přenáší z vašeho počítače potažmo grafické karty do monitoru, kde vy ho potom vidíte, tak mezi to připojíte právě další článek, což je ta Avermedia, ta bednička, která vlastně nahrává ten obraz, který prochází skrz tím kabelem, a vy tam vlastně připojíte mezi článek. Ta Avermedia potom má většinou výstup na USBčko, do toho připojíte třeba USB harddisk a potom ten obraz se vám ukládá na ten USB harddisk externí. A máte vyřešeno. Díky tomu absolutně se vám nesnižuje výkon počítače, protože žádným způsobem výkon počítače není nějak jako omezován, protože je to prostě externí zařízení, které prostě zaznamenává ten hotový obraz, který vychází z monitoru, teda vychází z grafické karty do vašeho monitoru. Pozor však. Avermedia, ze kterou mám zkušenosti já a Radek, má jednu nevýhodu. Abyste, jak si v tom svém videu, měli i zvuk, tak přes ten HDMI kabel musíte vést i zvuk. A potom se vám video bude přes tu Avermedii nahrávat i se zvukem. Pozor. Ale
Teď si možná vám to nedochází ten problém, ale je poměrně komplikované nastavit, aby vám třeba zvuk šel do vašich bedniček ze vaší zvukové karty v počítači a zároveň do HDMI kabelu. Většinou můžete nastavit jedno nebo druhé. Buď vám zvuk půjde spolu s HDMI kabelem, a nebo do reproduktoru. Oboje nelze. Takže pokud chcete vlastně nahrávat skrze AVRMedy a mít ji připojenou přes HDMI, což ani jinak myslím nejde, možná ty nejnovější už umožňují DisplayPort, ale tím si nejsem jistý, možný to je, tak vy vlastně byste museli mít monitor s reproduktorama, abyste teda slyšeli, co se vlastně v té hře děje. Protože zvuk by šel z grafiky přes HDMI kabel do AVRMedie, tam by se nahrál s videem a potom pokračoval do monitoru a z monitoru z repráčku byste ho slyšeli, a nebo byste museli mít monitor s výstupem na sluchátka. A to asi úplně každý nemá, když mi dáte za pravdu. No a jak byste jinak slyšeli zvuk? No nijak. Což byl velký problém a proto třeba Radek svoji AVRMedii nepoužívá. Jinak AVRMedie umožňuje i připojit právě zvuk přes 3,5 jack klasický, jak znáte ze sluchátek a podobně. Že vlastně zase připojíte AVRMedii s grafickou kartou přes HDMI kabel a potom s monitorem, ale nebudete pouštět zvuk do HDMI kabelu, ale klasicky přes zvukovou kartu. Zvukovou kartu propojíte propojovacím 3,5 jackem s AVRMedii a z AVRMedie potom je i výstup, do kterého se třeba připojíte sluchátka a funguje to, jako byste měli normálně sluchátka, jenom zase s tím mezičlánkem, že ten zvuk jde ještě přes tu AVRMedii. Tady pozor, z toho, co jsme my s Radkem testovali, máme tu zkušenost, že bohužel docházelo k desynchronizaci zvuku a obrazu v případě tohoto zapojení. Prostě ta AVRMedie si nedokázala poradit s tím, že obraz šel přes HDMI kabel a zvuk přes ten jack. Několik z právě videí na minulém kanálu se z Radkovy strany nepovedlo a mohli jste jich i pár vidět, kde byl desynchronizovaný zvuk. To byly právě ty pokusy, kde Radek používal AVRMedii a měl to takhle zapojený. Radek právě neměl, nebo myslím, že stále nemá, monitor s reproduktorama nebo monitor s výstupem na sluchátka. Proto on nemohl přenášet jaksi zvuk přes HDMI kabel, ale zkoušel to připojit takhle, aby mohl mít normálně klasicky sluchátka a slyšel to, jenže k tím docházelo k desynchronizaci obraze se zvukem. Obraz utíkal zvuku a bylo to stále markantnější a markantnější, dokonce po hodině záznamu ta desynchronizace byla docela dokonce 3 minuty. Takže úplná hrůza. Možná to ty dnešní AVRMedie mají nějak už vychytané, ale těžko říct, takže pozor, na to bych chtěl rád upozornit, nicméně tímhle jsem vám vysvětlil, jak tyhle ty zařízení fungují, takže jestli jsou pro vás. Pozor, nejsou zase úplně nejlevnější nutně, jo? Ale je to řešení pro ty lidi, co mají slabší počítače, že nějakým způsobem chtějí točit. Tak, co tady dál? General Zero.cz napsal tady nějakou konfiguraci, jasně, a potom napsal, že už má procesor přetaktovaný na 4,2 GHz a chtěl bych si ještě přetaktovat grafickou kartu. Chtěl bych k tomu použít program EVGA Precision X, abych byl teda přesnej, a chtěl by vysvětlit, co přesně znamená power target a kolik voltáže by mohl zvýšit té grafice, aniž by ještě poškodil. Tam nějak chybí pár slov, to se nějak nenačetl chat. Tak, já jsem mu tady odepisoval, že zase já bych to mohl dlouze vlastně říct, jak funguje power target, co to je, ale mnohem jednodušší pro mě bylo právě mu tady poslat odkaz na PC Tuning, kde tahle ta technologie grafických karet a i ostatní jsou vysvětlené, takže pokud vás to zajímá, běžte na tady tenhle ten link, který tady v tom komentáři jsem dal a přečtěte si to. A co se týká taktování grafických karet, zase není tak nutně jednoduché, jak se může zdát. Jednotlivé grafické karty, byť jsou to stejné řady, například když budete mít 10 grafických karet GTX 960 nebo 10 grafických karet R380, příklad. Tak každá ta grafika, byť jsou všechny 380 nebo všechny 680 od Nvidia, každá z nich může mít jiné napětí při stejném jakoby taktu. Protože ty grafické čipy, stejně jako procesorové čipy, každý je jedinečný, žádný čip se nedokáže vyrobit dvakrát stejný, každý je jedinečný na světě. Stejně jako máme jedinečné otisky prstů. Takže proto i to napětí jednotlivých těch čipů je trošičku rozdílné. Samozřejmě je hodně podobné třeba v rámci řady, ale nějaké rozdíly tam jsou. Takže pokud chcete zjistit, jaká voltáž je dobrá, tak musíte si vlastně zajít na stránky výrobce a tam se dozvědět ten nějaký doporučovaný rozsah
a nebo jít na nějaké overclockingové, overclockerská přetaktovací fóra, kde vám nějaký lidi k tomu dají rady nebo tipy, protože s tím mají, řekněme, nějaké zkušenosti. Potom, pokud právě chcete taktovat přes programy, jako je MSI Afterburner, který například používám já, nebo tady třeba ten Evega Precision X, tak vlastně tyhle ty programy vám většinou nedovolí nastavit vyšší voltáž, než je bezpečné. Oni jsou jakoby udělány tak, aby vám tu grafiku teda většinou nespálili, ale taky to je možný. A hlavně, když tam chcete jakoby povolit zvyšování napětí, tak většinou musíte souhlasit s nějakou EULou, že to děláte na vlastní zodpovědnost a výrobci softwaru tady toho přetaktovacího neruší za to, že si tu grafiku tím můžete oddělat. Takže na to pozor. Takže proto, co se týká voltáže, vám k tomu nemůžu poradit, musíte si to prostě nastudovat sami. Není to tak jednoduché, jak se může zdát, nebo jak někteří lidé tvrdí. Tak, OK, tady nějaký člověk napsal komponenty, tohle to je notebook pravděpodobně, ano, tady napsal, nenapsal ani, že to je notebook, tady až na konci napsal, že je to notebook, jasně. Disky, když píšete, napište, že je to notebook, je velký rozdíl mezi notebookem a stolním počítačem, jak softwarově, tak hardwarově, jo, takže když popisujete svůj stroj, když je to notebook, napište jeho model, jak už jsem říkal, a napište teda hlavně, že je to teda notebook. Protože já to třeba z těch parametrů velice rychle poznám, ale je to lepší. Tady psal, že nicméně má s ním problém, že se mu prsky po nějaký době hraní vypne sám od sebe. Úplně restartuje nebo vypíná. Tady někdo právě psal, Patrik, pravděpodobně, že se mu přehrývá, já jsem tady nemohl nic jiného než souhlasit. To, že se nějaké zařízení vypne, například notebook, signalizuje, že se přehřálo, ten notebook dosáhl nějakého komponenta kritické hodnoty a v zájmu toho, aby se nezničil, se ten notebook prostě vypnul, aby vychladnul. Takže pravděpodobně se mu přehřívá, takže co můžu doporučit Tatom 11, aby si vyčistil chlazení, profoukl to stlačeným vzduchem, vysavačem to prostě vysal. Nemusí to nutně rozebírat, pokud se toho bojí, ale ten chladič se prostě snažil dostat z něj prach a například si pořídil chladící podložku pod notebook s jednoduchým větráčkem, anebo prostě notebook neměl, to byste vůbec neměli mít třeba na dece, na peřině notebook, to ne. Ty notebooky většinou totiž mají sání ze spoda. Sání vzduchu ze spoda a bokama, zadem, jakoby vyfoukávají ten vzduch pryč. Takže když vy notebook dáte na nějakou látku, na ubrus, na peřinu, na něčeho takového, tak většinou ty průduchy dole docela efektivně tím zacpete a ten notebook se vám přehřeje, můžete si ho i oddělat a poškodit. Takže tohle to jednoduché rady. Tak, co tady máme dál? Šmudlik.cz, takže otázka, takže komponenty počítačové. Ano, a ptá se na upgrade, jasně, to je přesně ten dotaz. Já jsem mu to odpověděl celá upřímně jako sorry, ale tenhle ten počítač se mu nevyplatí vůbec upgradeovat. Protože by to byly vyhozený peníze, raději si šetři na novej. Jo, ten... Já musím říct, že docela nedávno, asi už je to půl roku, jsem prodával počítač o podobné, hodně podobné konfiguraci, jako tady uvádí, za 4000. To je asi cena toho jeho počítače. 4000. Pokud si do počítače za 4000 koupíš lepší grafickou kartu za 3, za 4, tak je asi jasný, že když samotná ta grafika stojí stejně, jako celý ten zbytek toho počítače, že tam je něco špatně. A to je přesně to, o čem jsem mluvil. On i kdyby si tam pořídil GTX 750 nebo nějakou jinou grafiku za 3 a něco tisíc, tak stejně mu bude k ničemu v tom počítači, protože ty ostatní komponenty jsou tak nevýkonné a tak slabé, že by tu grafiku stejně brzdili a ona nemohla jet na plný výkon. Protože prostě procesor by nestíhal zásobovat datama a tak dále. Takže tohle je přesně ten případ, kdy není ekonomické ten počítač žádným způsobem upgradeovat. Ten počítač už je tak zastaralej, že skutečně... šetřit na novej od základu, jo, nevyplatí se do toho koupit prakticky nic. Ono by to samozřejmě pár FPSek přidalo, ale nebylo by to ekonomické, protože by ten díl prostě nebyl využit plně, takže asi takhle k tomu. Co dál? Tak, Ondra Němec, vysvětlit rozdíl mezi 32-bitovým a 64-bitovým operačním systémem. Rozdíl vchodu v systému a her.
Tak, já jsem ho tady odepisoval, ať se nebojí, že tohle téma jsem například měl připraveno už teďka dopředu tady v mém seznamu, kdyby náhodou se nesešlo dost dotazů, abych měl na Tech Talkách o čem mluvit a tohle to připravené mám. Nicméně tenhle ten Tech Talk už tentokrát trvá extrémně dlouho, nicméně jak už jsem říkal, tím, že stačí ho poslouchat až na tu pasáž, kdy jsem ukazoval ty jednotky maximálně, tak snad vám to nevadí, že je to tak dlouhé, jak říkám, když si to pustíte k hraní nebo k nějaké jiné práci a posunou to posloucháte, tak snad při tom můžete dělat jiné věci, tudíž vás nějak nezdržuju s touhletou délkou v tomhletom případě. Takže tenhle Tech Talk je delší, ty ostatní už bych chtěl zase dělat kratší, jo, teďka je to tím, že jsem odpovídal na komentářovou sekci ve dvou Tech Talkách, takže jsem to musel tak trošku tady nahnat. Takže tohle to tady dneska vysvětlovat nebudu, ale je to, mám to v seznamu, vysvětlím to třeba v tom dalším, pokud by nebylo v tom dost dotazů nebo v tom dalším. Tady v rychlosti nemůžu říct, dneska, nebo už to platí několik let, vždycky chcete 64-bitový systém. Důvody vám vysvětlím pak, pokud máte ale nějaký starý notebook, který nepodporuje 64-bitový systém, tak je to smůla, nebo nejsou pro něj ovladače pro 64-bitové systémy, tak tam bohužel musíte zůstat u 32-bitáku, protože vám nic něho nezbývá. Všude jinde, kde to jde, perte 64-bity, je to ve všech ohledech prostě lepší. Jo, ve všech prostě. Podrobně si to vysvětlíme někdy právě v dalších Tech Talkách. Tak, tady právě komentoval zase na věc, kterou jsem řešil v těch předchozích Tech Talkách, ohledně toho člověka s memory leaky, jak tam právě popisoval, ať nepoužívá beta verze ovladačů, což on právě psal, že, nevím, myslím, že tam nepsal, že používá beta verze, ale psal tam nějaký poslední, což je možný, že si právě stáhl beta verze. Důležitá věc, pokud nejste pokročilí uživatelé počítačů, nepoužívejte beta ovladače, opravdu ne. Udělá vám to víc problémů než užitku. Tak a poslední dotaz, hudba na v pozadí. Hudba v pozadí je jednoduchá, stačí se podívat do popisku našich videí, jak i radí naše outro. V popisku všech našich videí najdete, pokud je tam vložena externí hudba, tak ji najdete v popisku videa. Pokud je tam herní hudba, tak samozřejmě je to hudba dané hry, nebo vložená z té hry dodatečně, ale je to herní hudba furt, tak to tam psát nebudem. Samozřejmě pokud byste třeba chtěli se zeptat, jak se jmenuje ta daná skladba, třeba z Army nebo to, tak my vám na to odpovíme. Ale jinak podívejte se do popisku videa, ty informace tam většinou naleznete, jako třeba i tuhle tu tam je od počátku. OK, takže k tomuhle tomu čtvrtému Tech Talku je to vše. Já doufám, že jsem vám odpověděl srozumitelně a jasně na vaše otázky. Doufám, že jste se z tohohle videa zase dozvěděli nějaké užitečné informace. No a já se na vás budu těšit u Tech Talku 5. a samozřejmě u jiných videí a sérií. Mějte se dobře a nazdar.